Ahoj, tady je Bahinko, zdravím vás už čtvrtýho dílu Subnautiky a v tomhle díle bychom měli udělat pár hodně krutých věcí. Za prvý, kanón, jo, za druhý, to už jsem moc daleko, uděláme kanón. Já jsem úplně zapomněl, co mám dělat do prdele. Jak se to jmenuje? Kde to je? Kde to je? Kde to je? Počkej, já to najdu, neboj. Neboj. Tu stavěčku, kde to je tady? Modifikační stanice plavidel. A jakmile bude mít tohle, tak si uděláme ponorku. A s ponorkou a kanonem už bychom měli konečně dojet trochu dál do Aurory. Zjistit, co se tam dělo a opravit. Opravit jí a zastavit trochu tu radiaci. Protože se šíří, šíří, šíří. Já se radši voskynu. Dobrý, to jde. Takže, co na to potřebujeme? První musíme udělat kanón. Kanón. Kde je? Laserový řezák. Ten na otvírání těch dveří. To nechci. Já chci kanón. Tady. Propulzní dělo. Pomocí gravitace přitahuje a odhazuje objekty. Takže to je jako v Half-Life zbraň ve dvojce. Vylepšená elektrikářská sada. Sada, ty to bude sada, tak bude taková sada, ty vole. Zlato a počítačový čip. Takže třikrát zlato. Měděnej drát. Ready. Vzorek stolového korálu a zlato. Což by mělo být docela easy, protože zlato mám v bedničce. A stolový korál je tady to. To by bylo a teď se dostat tady tím směrem 200, 280 metrů od lifeboardu. By měl být tady někde u těch. S těma korálama. Kolik jsme? 103, 109, 110, 110, 110. Tak, furt jedeme dobře, tady jsou chaluhy, jasně. Máme dobrý směr. Vítr v plachtách, 226. Plup. Easy jak dva špízy. Takže, zlato. Pojď na to. Ať tu jste, no. 4. Yes, ty vole. Všechno si to vemem, pravé tlače přesunout. Ano, přesunem si to sem. Přesunem si sem ty vybitý baterky. Jedna, druhá, třetí. Nice. Stolový korál mě jde. Měli bychom mít úplně všechno teďka. Takže zpět. Kuči, kuči, kuči. Tady se udělá kuči. Buff! Takže. No a neboj, ty půjdeš. A co jsem tak koukal, tak je to asi jediný vchod vepředu. Takže opravdu budeme potřebovat ten kanon, aby jsme odházeli ty krabice, co to tam blokovali. A jinak jsem rád, že takhle progresujeme pěkně spolu. Jde nám to hodně dobře. To se ne. A co jsem to vzal, vole? Vzorek běžného korálu, takže stolový korál je ten červený. To jsem fucking idiot. Tak, nožík. Jasně. To, já doufám, že je to ono, ty vole, nebo pak už jsem v kocích. Vole, netlem se minul, jak jsem si splet korál, vole. To se to směje, co ty zjímu neštěstí. Hele, jak když mu říkají? Prdele. Úplně zapomněl, jak ho přejmenovali. Už to není Píper, už to je Čumík. Tak.
Co? Budeš se se mnou hádat pořád, že to není vzorek stolového korálu? Yes! Počítačový čip. Vylepšená elektrikářská sada. Yes! Výbava, nástroje. A máme kanon! Místo čeho dáme kanon? Místo konstruktoru, ten zatím nepotřebujeme, takže 4. Yes. Co potřebujeme ještě na to? To by mě zajímalo. Nástroje. To tady nebude, ne? Kde to může být? Zařízení? Tam je regulátor, ploutve. Rozmístitelné. Kurva. Potřebuji plány. Tady na tu stanici. Počítačový čip dvakrát a sklo. Počítačový čip a sklo. Ale to uděláme až potom. Já se dovolím, co to dělá hlavně. Je něco, co tady... Já jsem to nechtěl sebrat do prdele práce, ale... Ne. Wow! Co se potřebuje do... Počkej, já to musím zkusit. To bude podle mě úplně nesmyslně odstřelovat věci. S čím? Ryba. Gary, pojď sem. Jak zmizel čurák. Wow. Tak to je na měděnou rudu potřebujem. Takže jdeme čutat. Jeskyníka? Hele, počkej, takže v tom případě. V tom případě tohle nejde. Dívej, to jsou jaký kreténi tohleto. Kde je ten prach, co z něho lítá? Kam se vystřelil, ty vole? Ow. Oxygen, no. Kudy jsem se dostal ven? Na to si bude muset dávat bacha, když prohledáváme větší hloubky. Byly nějaký docela zajímavý věc tady dole. Ježiš, bouchač. No tak ty jsi čůrák asi, ty vole. Jak mi ji nakouřil. Ty, ještě jsem si to vzal sebou. Jsi jako co? Jumper. Jumper nejde vzít. Pojď, tady něco, vole, plavalo. Chceš co? Dýryba? Vážně? To se nemusí asi počešťovat všechno, protože jako jestli to byla the fish a oni z toho udělali dýryba, tak to je podle mě už něco. Dýryba, ty. Wow. Tome, tobě stačí hodně málo. Zdroj energie, jasně, není problém. Já potřebuju ty vole, vápence, kurva, nějaký rozpráskat, potřebuju rudu. Počkej, kterým směrem je ten? Tady směrem a hledáme. Takže já mám takový pocit. Easy. Easy, no tohle. Je to strašně easy, našli jednu z jedný, vole. Protože já mám takový pocit, že to mám i v tom, v bedničce. Což by bylo super, protože by se to nemusel honit jak kokot. A vy byste nemuseli aspoň čumět na to, jak tady se honím jako kokot. No, a nebo budu mít takovouhle kliku a najdu to všechno ještě po cestě. Na báze. Výborně.
zatím dobrý. So far, so good. Good. Zlato, no, tak to by jsem zrovna nechtěl, ale děkuji. Když se budeš hodit. Ale proč to beru, bude? Raz, dva, tři. Ein, zwei, drei. A jedem, zkusíme to. Pak si musím nezapomenout hlavně udělat baterky, ty vole, protože to je... Ale tak to zahoď, ne? Ruda. Jasně. Jdeme na to. Kde to je? Sklo a počítačový čip dvakrát. Počítačový čip. Drž hubu. Krav měděnej drát, jasně. Zlato. Sorry, co to je? Zlato máme dvakrát? Nice. Vzorek stolového korálu máme dosti. Takže teď už by to mělo být v klidu. Teď bychom měli udělat další věc. Tak, jdi s tím do prdele ze světílkem. Materiály. Sklo. Nice. Máme. Jediný drát. Mám měděný drát. Počítačový čip. A ještě jeden, prosím. Tak. To by mělo být všechno. A teď bych měl udělat tu stanici, ale tu můžu asi tady s konstruktorem jenom. Třeba takhle. Kde to uděláme? Tady někde hned vedle toho, ne? Takže, externí vybavení, nic třeba ostatní. Stůl, vole. Titan! Já jsem ho vyhodil. Dvakrát titan. Pak to uděláme takhle. Bude asi nejrychlejší. Tak to mě seš moc hry. Epic. To zna. Jsme ready teď. A kde to je? Počkej, co to je za sračku? Kde to můžu postavit, ty vole? Databanka, to si přečtem potom, ale... Ty vole! Je tady nějaký plovák? Na vodu, ty vole! Vzduchový měchýř, ty vole, jestli to bude ono? Postavte v suchém doku. Vylepšování zakotvených vozidel? Co to je za sračku? Ježiš, to je jenom na úpravy těch. Oh. A kde je nějaká konstrukční ta? Protože to zase vím, že potřebuju věc, která mi ty lodě udělá. Ale tu jsem asi ještě nenašel. Užitelné, prosím, no, ale... Wow! Modifikační stanice, no jasně, to je na úpravu do píči. Generátor proudu, vole, to je... Co jsou úpravy? Kde je teda vnitřní vybavení? Ne. Ostatní, ne. No, vnitřní části, vole. Externí vybavení. To jsem píčus. Ale to neznamená, že nemůžem do Aurory. Tak jako tak. Chtěl jsem to zkusit s ponorkou, ale...
Jebu na to. Spotřebu na baterky. Ticho tam, vole, jsem vytočený akorát. Baterka. Kyselová houba, měděná ruda. Jednu měděnou rudu. A ještě si uděláme ještě jednu baterku a svištíme tam. Že když jsem řekl, že se tam podíváme, jak se podíváme. Yes. Máme zásoby vody. Pade. Ještě jídlo a svištíme. Měchý dřevec, vážně, já je mám udělaný už. Schnilý. A to jsem kretén. Ty vole, tak rychle. Pečená dýrýba. Dýrýba. Pečený čuník. A pečená. Ty vole, oni i Gary Fish přejmenovali na Garibu, ty vole. To už je podle mě moc. No nic. Budem doufat, že tam něco najdem jako předtím. Nějakou destilovanou. Inventář je plný, vole, tady to chci. Titan, sklo, křemen, vole. Sklo a křemen si tam dáme, dáme si tam. Dáme si tam ty počítačový čipy. A zbytek vyhodíme. Zbytek tady uděláme bordel v oceánu. Schnilý jo. Jak tam plaval. Takže. Kde seš, vole? A jdeme na to. No a musíme doufat. Jo, to mě sere. Ani nevíte jak. Jsem myslel, že to je nějaká výroba. Teď to vím, co jsem koukal, tak to má prostě stát na hladině. Tak to má prostě stát na hladině. Jsou tam takový čtyři týpci. No, týpci, roboti malí. A ty tu věc udělají. Jenže tohle už je do té velké ponorky, do Kyklopa. A s tím se upravují ponorky. Takže jsem lhal a se píčus. Jsem to nesplnil, co jsem vám řekl. A cesta do Aurory je docela dlouhá. Ty jsi ošklivej, ty vole. Ale. Seš kanon? Jo. To máme. A nevím, proč tady 20 částí, když potřebuješ dvě. Tak jdeme na to, už jsme blízko. A novej den. Což je super. Protože aspoň to nebudu muset hledat pod mě, to by mě jeblo už. Jedem. Baterky máme dost. Hup. Mě by zajímalo, co to rozstřelilo, protože to musela být rána jak hovado. To tady bylo předtím, ty vole? Článek, což je do ponorky. Tohle tady nebylo. Zjištěny stopy lidských ostatků v zažívacím traktu nedalekého organismu. Super, vole. Hrozně hodný, že mi to říkáte, vole. Ať
Já jsem byl dole, ty vole, kam jsem se to dostal, kurva? Už jsem moc, ty vole. Tady nic není. To jsou jenom buzeranti, kousaví. No, takže já musím volet opatrnější prostě. Tamhle musím to vidět. Už tam budem. To je dobrý pocit z toho kanónu. Čuráci, ty vole, to není možný. Do prdele. Yes, ty vole. A jde se na to. Máme všechno. Vážně, tohle mě spálilo. Dobrý. Tamhle musíme, co je tady? Voda? Do píči, vole. Tady to nevypadá vůbec bezpečně. No vyřezat to tvor, vole, to nemám do píči kód. Super, vole. Kurva, vole. Rychnout. Nemají říkej, vole, že tady nic nebude do píči. Jaký kód? Bože. Tyva, a kde mám vzít asi kód do hajzlu? Uf, tohle bude těžší, než jsem si myslel, vole. Nech to někde na krabicích, vole. Čísla nějaký. Tak to musí být, vole, tady, ale. Tak to je jasný, že to není dobrý, ne? Dobrý. Takže potřebujeme řezák. Ale už jsme zase o krok blíž, což je super. Tamhle úplně ten stejný kód. Tady někde, vole, nějaký kurva něco, cokoliv, vole. Vyplil. Já vím, vole. Můžu mi říct, jak se pracovat bez tabletky, vole? Takže já si budu muset udělat řezačku. Ta voda? Jo. Píči. Doplnit vodu a udělat řezák.
automatické osvětlení, to by se mohlo časem hodit na základnu. Dobrý, tak ještě jednou. Ještě jednou a lépe. Ale aspoň no za prvý máme tu uhašený, za druhý už víme, že se tam můžeme dostat. Tyve, já jsem čekal, že už tam půjdeme. Co je vůbec potřeba na tutu? Co to? Laserový řezák. Kdy a kde mám vzít diamant, ty vole? Můžete mi někdo říct, kde mám vzít diamant? Cerezko, vole. Dělá se z něčeho diamant. Píči. Že diamant musím najít. Dobrý, kdyby byl tady. Hele. Nice. Kreten. Vital signs stabilizing. Ah, to jsem přesně chtěl najít předtím. Nevadí, aspoň mě to tam odsaď vyhnalo. Měděná ruda. Ještě nemáme, jo, máme měděná vole, co stojí úplně všechno. Hele, hele, krabice, krabice, krabice. Chceš co, kanon? Tu tady je těch krabice. Ty krávo. Energetický článek nechci, vole. Ale tak ty to tu hlídáš, takže by to mělo být něco dobrýho. Já vím, vole. To je všechno do těch ponorek skurvenejch už. Materka, nice. Dejkej, dejkej, dejkej! Ale tak ty vole, co to zadali. Ještě musíme zkusit tohle. Very nice, beautiful, ty vole. Nic, nic, nic. No tak ty seš! Jasně. Litium. To sice nechci, ale asi tu nebude jen tak. Já potřebuji diamant, vole. Jak jsem píči. Ale. Ty vám mám úplně husinu z toho kretéra. Jdi do prdele už, ty vole. Tak tady se to seklo, takže jsem nějaký nový lokaci, vole. Co seš? Kde jsem, ty, já jsem daleko do prdele. Jste, jsou houby? 30 seconds. Píč, já jsem přelek ty skurvený houby už, ty vole. Oxygen. Zjištěn slabý náznak altera technologie? Tyto části převládají rozhledy. Mr. Nejvýskok, ty vole. Hele, uložit, jo? Zase si nebudu hrát tady na hrdinu. Kde jsou ty houby, vole? Houby. A tady ten týpek je hustý, ale... Co tady roste, ty vole, ukáž, co seš? Pod houbí, no, to bych bez tebe nevěděl, vole. To je velký litium. Ty vole, uděláš mi nic, týpku? Tak ty seš ostrej. Rosolnatka.
co je tady to za bedny, vole? Kyklop. To zn? Jo, kyklop je ta obrovská ponorka. Vím, že jste to ještě neviděli, ale... Ale bylo by super si to všechno nazbírat. Chceš co? Sebrat vejce, no. Dobrý, si můžu strčit ruku do gatí, vole. Sebrat vejce. Kurva. Oxygen. Já nechci umřít, kávo, já nechci umřít. To dáš, ty vole. Jo, tak přesně tady na ty věci se hodí už ta malá průzkumná ponorka, vole. Jenže. Chtěl by to sebrat ten třetí část. Ten třetí část, Tome? Tu třetí část. Jest, ty vole. Planeta. Tady je litium všude, vole. Když to je litium, tady musí být i diamant. Kámo, co seš? Kyklopsů mostek. Nice, takže tady je rozházený ten kyklop. To je dobrý vědět, vole. Tyhle, houbovej les, ty vole, jo. Ještě jeden stíhnem a letím do prdele. Ty vole, kde jsou ty diamanty, vole, to se posil. Oxygen. Pět, dva, jedna. Krasavec. Tak, no a my si musíme udělat tu ponorku. Ale nevím, kde vemu, vole, ty věci, abych ji udělal. A to musí být někde blízko, vole, když celá ta ponorka byla pode mnou skoro. Nice. Taky klopa. Super věc. Lithium, nechci lithium, chci diamant. Klopova plášť, to už máme, viď? Dvakrát titan, super. Sůl, vole. Ježíš, fuj, to je ta plivací, co roste na těch obřích zmrdech. Tady je to samá sůl, ty vole. Velká ruda, já vím, vole, nech toho. Pičo, jsem se holek, ty vole. Oxygen. Oh, bylo by dobrý, kdyby měl na sobě právě diamant. Kde seš? Nemáš na sobě diamant, vole, týpku? Stolovej korál. Papyrus svinutý. Jsem rád, že to dělám, jo. Já to dělám, aby vy jste nemuseli. Tak ty seš vošklivej, ty vole. Fuj, chapadu. Co tamhle, vole? Hovno! To je druhej ten? Příbrná ruda, nechci, vole. Wow, sportovní plouka. 30 seconds. To je... Záchranný modul 6 zás... Vole, nahoru ne, kriple. Oxygen. Tak to je hustý, tak pode mnou je záchranný ten, vole.
Nikdy jsem ji neměl nechat odejít s tím astroradiační rouly, antiradiační, bo astroradiační. Buď doplavala na souš, nebo se utopila. Vzduchové filtry nejsou daleko od protržení, úroveň radiace v modulu roste. Bez léku tu dlouho nevydržím, teď je možná správný čas to zabalit, jen kdyby všechny další možnosti nebyly tak hrozné. Pomozte mi, co se stalo? Snažila jsem se dostat na místo setkání, ale začalo mi být špatně. Sotva jsem se vrátila zpět. Toto je velmi důležité. Porušil se vám oblek? Jste kontaminovaná? Ne, nevím, co se děje. Nastavila se správnou úroveň vzduchu? Ano. Pip, pip, pip. Nezapomněla jste si zapnout zip? Jaký zip? Vaše úroveň radiace by neměla být tak vysoká, madam. Byla jste vystavena, madam, madamu? Pokud byste se dostal z téhle planety, prosím, neříkejte nikomu, že jsem zemřela. Protože jsem se neuměla obléknout. Wow. Jo, až bys to začala týc. Důle. Očekávám, že se dostanu z téhle planety. Hustý. Takže to znamená, v tom případě, když tady jsou ostatní, vole, záchranný ty zlodi, že tu musí být někde i, vole, buď mrtvola, nebo jako cokoliv jinýho. Což je docela zajímavý. Zjištěny stopy, ano. Jo, to jsou jenom logy. Co jsem to dostal, vole, sportovní ploutve? The fabricator draws from available data to provide environment appropriate equipment. Fabrikátor bere výhled dostupných dat vhodné vybavení pro aktuální prostředí za použití dostupných lokálních zdrojů. Toto rozstavení se pro vaši bezpečnost nedají změnit. Ty kriple! Já jsem zahodil ploutve. Je super, no, to seš kus čuráka, Tome. Teď máš holý nohy a kousnou tě buzeranti. Všichni najednou. Počkej, já nenechal jsem tady něco, ty vole. Kus tam leze, vole. Chci brát olovo. Ne, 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 hasičák. Ne, ne, ne. To je divný, ty vole. Já furt nemůžu najít ten diamant. 30 seconds. Ber žubu, vole. Sebrat zlato, to je super, že je zlato, ale... Či, já to nedaj dostat. A teď ještě chcípnu, vole, ne. To mě poser, jako. Jeden zasraný diamant, vole, na svářečku, mi řekni, že ho nenajdu, vole. Stříbrná ruda, vole. Nebude z něčeho udělat ten diamant? Fuj, nešahej, vůbec na mě nešahej, těma ty vole zlejma. Chtěl říct nohama, ty vole, ale... Víš, ty nemáš ani nohy, ty, ze vláku. Já jdu radši nad vodu, abych neslyšel ty jeho blbý keci. Kdo to má furt poslouchat? Čau, bustíku. Ty tam. Ty mi dáváš jako kyslík, nebo co? Husky. Jsi prase. A divný ne, že by jako diamant, vole. Co to je? Tak jdeme. Je to divný, vole, že bych tady v těch vápencích dělal i diamant, vole. To nedává zamák smyslu. Jediná ruda. Je, vole.
Vejce, no, super. Inventář je plný, to jsme přesně potřebovali. Co tady? Podmořský kluzák, vole. Ty vole, ty vole! Sekundu, jestli nejde udělat nějak ten diamant, ty ve zkus mě posrat. No, už jsme si na sebe zvykli, víš? Ale vole, schovej to, ty to vybíjíš. Výbava, vole. Ploutve, silikonová guma, aha, což nemá. Diamant, vole. Proč by byl tady? Tak to se vprdili. Já teďka vážně nic nemám, ty vole. Já mám úložný prostor tady? Celou tu dobu? A docela velký úložný prostor. Tyve, to bych blil ze sebe. Tak v tom případě teďka... Nepotřebujeme opravný nástroj. Nepotřebujeme, vole, propulzní dělo. Protože... Počkej, tak to bych si mohl říct, vole, to ne, ježišmarja. Takhle a takhle. Takhle a takhle. Se píčá, vole. Oh, ty proč blikáš? Toto je automatizovaný nouzový signál ze záchranného modulu 4. Souřadnice jsou připojeny do dopadu. Od dopadu neutrpěl modul žádné poškození, žádný člen posádky nevystoupil a nebyly zaznamenány žádné známky života na palubě. Doporučeno prošetření. Very nice. To mě ale teď nezajímá, protože já potřebuji... A teď vole, tam byla ta šestka. Já jsem co vůbec? Jseš ty pětka. Uf. Jsme do báze. Každopádně... najít ten diamant, protože to mě úplně sere. To bude někde, vole, zapikanej, vole, diamant. A zase, když to vemu logicky, tak ten diamant by neměl být tady v té základní lokaci, anebo bude někde hrozně hluboko pod zemí, vole. To by bylo dobrý najít nějakou jeskyni, vole. No ne, a ne, vole, díru. Já jsem, vole, zlík. Já jsem si říkal, že mám dávat ve škole na přírodňáku pozor, vole, když jsme brali minerály. Aspoň bych věděl, kde roste diamant. Ne, roste, vole, musí být v jeskyni prostě. Ale ne, já jsem paní už takhle neposlech, vole, a jsem vyrejval píču do lavic. Ty jdi do hajzu, ty něco vždycky strážíš, vole. Jdi pryč. Potřebuji jeskyni nějakou. Ty už jdi taky do hajzu. Ty furt kroužíte, vole. Co to je? To je velký olovo, aha. Ale! Ale prosím vás. Co pak tady je? Dveře na otevření, no to je super. Než potřebuji diamant, abych to udělal, vole. Tady pleská. Já vím, vole, já si dávám pozor, ale... Tady nic není, vole. Vůbec bylo něco vevnitř. Ale tam se dá dostat. To hlavně do mě nenabůrej, ty kriple malej, vole. No, Lexus, viď? Já umřu.
A proč já jsem se u něj zastavoval a nadával mu? Ztratil jsem něco? Ne, to je dobře, vole. No nic, tak znovu a lépe. Teď už budu víc opatrný a bylo to někde tady. Tady jsem byl kolem toho, takže to bude tam vzadu. Jo, malej zmrt. A tady seš. Tyhle. Proč nikdo nepřivážel diamanty? Se nikdy nehodili, vole, nebo? Jako co? Počkej, když se to stalo. Tady. Je slabíčka baterií, ty vole. Fucking a nice job. Tak to otevři, ty vole. Oh, co to je? 30 seconds. Kouka, co dělá? To je super, to jsou super věci. Ale já zase chci pojít klasicky, vole. Dobrý. Počkej, takže já musím mít, vole, v tom případě plány i na ty vole, ploutve někde. Nový. Potřebuji ploutve a pak potřebuji ploutve a silikonovou gumu. Nabíječka baterií, lze nabíjet až 4 baterie současně. Měděný dráv počítačový čip, to je v pohodě. Pečená díry, ty vole. Tady toho budu muset ještě najít víc. Plány pro výrobu klupa. Habš! Tak. Řekl, že tam bylo ještě něco, ale nejsem si 100% jistý, ale... tu chvilku to stojí. Mobilní loděnice. To je ono, ty vole. Mobilní loděnice. Tady už teda nic není. Ne, nebudu to skenovat, vole. Takže takhle to vypadá. A tebe nechci otáčet si židle, ty vole. V tom případě tady už nic nebude, ale... tu jsou jenom dveře dovnitř. Víš? To ještě jeden pokoj, vole. Tak hele, ale to je dobrá věc, máme první díl konečně té loděnice. Oxygen. Ale... no a teď hurá na diamant. Fragmenty té loděnice aspoň. Wow. Wow. Na co budu potřebovat tu ponorku? Tyve, tady je toho podobně ještě tolik, co prostě prozkoumat, tyve, dole. Jsem za ním ani nevoškrábal povrch týhle. Oxygen. Neříkej mi, že teďka chcípnu, vole. To stihneš úplně, vole, s prstem v nose a s druhou rukou mě prdeli. Mezi, co to je, vole? Čemu je to dobrý, vole? To jsem rád. Mobilně jasný, taková data. S magnetickými vlastnostmi, no tak to je super, vole.
Slítáš tak nízko, chlape. Ale, my už se známe. Už se tě nebojím. Já prostě nutně potřebuji aspoň jeden skurvený diamant, vole. Jo, honba za diamantem, vole. To má nějaký film, ne? Ježišmarja, kde to jsem zase? Takže tady to vede prostě tady do těch do těch hub, ať už je to, co to chce. Náruda, poslední zkouška, to se píče zase. Ale jako, nečekal jsem teda, že se sbíráme takovýchhle věcí hned takhle rychle. Ale každopádně jako potřebuju prostě tady ty píčoviny udělat. Aspoň nějaký chaluhy se sbírat, aby jsme se aspoň mohli udělat ty brutální ploutve. To je lepší, než už nic. A na to potřebuju sebe na chaluch. Tamhle jste. Diamante. Já jsem ti nic nebral. Tak to se nadechnu a ještě se tam kouknem. Nekouknem. 250 od Aurory. Ale je to dobrý, jsem na nás pyšnej. Já vím, že mám novou zprávu, ale já ji nechci teďka. Přečtu, až bude. Serem, ale ten diamant ze strany. Tak. Ploutvičky. Na ty megaploutve. Kyslíková lahev, vole. Bojka. Neúplná data, vole. Píči. To je taky, se dostává novýho. Všechno to samý. To je všechno to samý. Když budu mít tady stavěčku, že ji mám už, ale jsem kokot a nevšel jsem si. Tak ty vole. Jedinej drát? Fuck. Zkusíme. Jedinej drát. Počítačový čip, vole. Zlato, obzorek stolového korálu. Já to potřebuju, vole. Co jsem to chtěl dělat? Bojka, vole. Gravitační koule. Jsem idiot, vole. Já nevím ani, co jsem chtěl udělat. Chtěl
Můžete mi někdo říct, co jsem chtěl udělat? To musel být něco tady, vole. Nabíječku na baterie, jasně. Přeživě čip a sklo. Křemen. Křemen a stolovej korál. Děkuju. Křemena a stolový korál, jasně. A to je jedno sklo. A ještě si chytit nějakou baštu. No mě chýřovce. Kde seš, vole? Píper, kde seš? Já tu furtka píper, vole. On je to čumík. Tak ho chyť, ty kriple! Tady toho? To by mělo stačit. Královská hostina. Tak. První věc. Ale tak to si můžu píči. Musím rozkousat trochu vápec. To je to vejce, nechci. Já chci ostraváka, kde je? Zblízka jsem to vidět nemusel. Jsem se úplně posunul, ty vole. Rudíček. Já vím, že bych si mohl nažrát ještě jednu rudu. Musím na to svítit. No tak ty seš asi čůrák. Nechci, jdi ode mě. Děkuju. Máš, že se tam valela celou dobu. Ty vole, to bych blil. Daj ti do prdele oxygen. Peepers. Pečený čumík. Jediný drát. Tak. Apple. Strašnou hlavu jsem dal. Sere ten diamant, ty vole. Vápenec jsou horší. Pískovcový jsou stříbro zlato. Počkej, že ani jeden diamant, ten vaječňák, ty vole. No
dává to smysl, když vápencový výčinek je titán, měděná ruda a olovo. Víš, o prdele už ty vole. Tak pískovcový musí být vole stříbro, zlato a ještě jedna věc. Já doufám, že diamant vole. Ježišmarja. Málem zabil ty vole padající kus. Padající kus. Tady je co hlídáte vole. Aspoň ty vole. Ne, tady vole. Kde pak si ty vole tamhle seš? Ještě vidím v dálce, obrys. Bych řekl, ty vole. Ale. Welcome aboard, Captain. Vítejte na palubě, kapitáne. Yes. Hustý. 100%, 100%, 100%. Tak to je hustý, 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 hustý. Mám tu diamant. Ale hele, vyzkoušíme aspoň. Ale jo, dá se. Myslím, že schováme magnetit. Tady máme tyhle. Měděná ruda. Tohle je korál, si sem schováme. No. A to je všechno. Je mi to líto, ale nenašel jsem diamant. Já vím. Zklamal jsem. Ale příště to vynahradím, protože se kouknu, kde ho najít, abych ze sebe tady nedělal debila. Nebo ho najdu mezi tím. Co tu máme? Baterky se nabíjejí. Tohle to je v pohodě. Uvidíme se příště. Díky. Papík!